Fori. Tak kam nás to vedeš dneska na špacírek? Co, lasko? Kam jsme se to vydali? K vodičce. Krásné blátíčko musí být. Máš trošku dubku pokaděnou. Trapas. Je, jdeme pokračovat. To je nádhera. Je to úplně, si pamatuju, jak jsme kdysi na kole takové projížděli, no to musím někdy zkusit. A bude sranda, jak to dopadne. No to tady je docela hluboké, ještě ty šutry, tak to nevím, jestli by to tady. Ještě nádhera. Co je víc? Ještě ten zvuk vody. Byl tady nějaký psíček? Jo, no určitě byl. Byly tady samé stopy. A nějaký traktor, ale tady projíždí. Úplně drsné. Borec. Ahojky přátelé, vás zdravím nového videa. Jsme se takto vydali na špacírek s Forinkem. Tady mám Foridíka na sobě z Liverpoolu. A Forinek je se mnou. Miláček. To je miláček. Takže jdeme. Forinek určuje, kam jdeme. Trošku ho někdy koriguju. Ale to je nádhera. Takže jdeme. Miláček. To je můj kulhánek. Fešáček. Ten nádhera, jak se to všechno už zazelenilo. To miluju. Ten zvuk té vody tekoucí a zpěv těch ptáčků. Taková pohoda. Miluju to. Miluju to. Zase se mi podařilo se setkat s jednou z vás. A chci předem říct, že někdy čumím jak puk, jo. Mně to totiž jako nedochází, odkud byste mě měli znát. Takže jako vždycky koukám, že se ke mně někdo hlásí. Jsem z toho trošku možná v rozpacích, ale určitě mě oslovte, nebojte se toho. Já jsem za to ráda, jsou to milá setkání. Takže zdravím tímto, pokud se dívá dotyčná. A bylo to moc hezké, říkala mi, že mám zůstat stále stejná. Takže snažím se. To je nádhera. Tady je úplně takové pěkné místo. Si vždycky úplně tak představuji, že by tu mohla být nějaká maringotka nebo tiny house. Forinko, jdeme tam? Pojď. Se ti to nepozdává? Pojď. Já nevím, my se někdy rozcházíme s tím Forinkem. On se tváří, že by chtěl jít do města mezi lidi. Tak to ne. Já ho musím trošku směřovat do té přírody více. Forik je městský tejpek. Se nám to tady úplně zazelenalo, že tady skoro nevidíme. To je nádhera, takže jdeme, někam dojdem.
To by si to bláto moc nepozdává. No jo, on má radši chodit po chodníku. To je takový fajnšmekr. To je nádhera lidi. To je nádhera. Dostala jsem v Anglii otázku, ne od vás, ale fyzicky od známého právě, proč zrovna Ford. Nějak jsem na to zrovna v tu chvíli neuměla odpovědět. Já jsem taková, že já často neumím hnedka zareagovat. Prostě potřebuju se zamyslet, pouvažovat, než dám odpověď. Já jsem přesně ten člověk, který s někým něco probere a potom posledně si říkám, to jsem neřekla a to jsem chtěla říct a až zpětně nad tím přemýšlím a pak mě mrzí spousta věcí, co neřeknu, protože mě to dojde až později. Nebo až později jako nad tím fakt zauvažuju. Pajtaši, jo. Dáme teď takto. No takže proč Ford? Tak asi bych řekla, že když máte první auto, tak to je taková srdcovka, že k tomu člověk přilne. A ty Fordy se mi jako často líbily. Právě v těch amerických filmech. Já mám ráda takové, mně se vždycky líbily americké auta. A nevím, no, proč. Prostě asi, jak říkám, no. Je to první takové auto, na kterém se tak jako učíte. No tak samozřejmě v autoškole jsem se učila na Škodovce, na Fabce a potom jsem právě jako chtěla mít Fabii, že jo. Už jsem k tomu měla ten vztah. Ale nakonec potom vlastně člověk jezdil, rozjížděl se a začal cestovat, objevovat svět. V tom Fordíkovi, počkejte, jsem musela přehodit vodítko kolem sebe. A je taká srdcovka, já to auto miluju. To prostě můj plecháček, to je moje láska. Takže tak a vždycky aj bylo takové mé vysněné auto, ten Mustang. Jsem si to tak vždycky jako říkala, že to by se mi líbilo, jo, a líbí se mi takové ty obrovské, ty Fordy, jo, přesně ty americké auta, které by člověk tady doma běžný smrtelník neuživil, kolik to určitě zežere. Jo, takže ještě v dobách, kdy třeba ta nafta, benzín jde nahoru šíleně. Ale jak to má ty korby, jo, to se mi vždycky hrozně líbilo. A i ty Chevrolety se mi líbí. Ale ten Fordík, to je láska. To je fakt láska, no. Líbí se mi. A líbí se mi takové ty staré auta, takové ty úplně původní, že? Bo původní, no, tak takové, víš, jak víte, jak se díváte na ty filmy staré. A já mám vždycky radost, když vidím i vlastně ve filmech starší nebo novější jako modely těch aut. Takže Fordík je to taková ta srdcovka, no. Ale samozřejmě, jako když by člověk asi je spousta dobrých aut. Ale asi bych jako chtěla toho Forda zase do budoucna, ale samozřejmě jako může se stát, že hodně lidí si z toho dělá srandu. Jako z těch Fordíků, nevím, jo, já si myslím, že každé auto má něco do sebe. Určitě jsou ale auta, které bych jako nechtěla z nějakých důvodů, ale to si myslím, že každý má nějaké třeba preference. Nejhorší je, že bych moc nechtěla. Ty nové typy aut mě prostě vadí, když jsou ty auta chytré, když se bojím, že hodím mrchu tady, přátelé, trošku jako. Může se to stát. Může se to klidně stát. No.
když vám ty auta říkají, kdy máte řadit a co máte dělat, jak máte řídit vlastně, jo, nebo co, já jsem taká v některých věcech, jako mám ráda tu technologii, využívám ji, i když jsem se bránila té umělé inteligenci, tak taky prostě už je pro mě jako nějakým způsobem každodenním pomocníkem, jo. Ježiši, tam je veverka. Ťu. Veveruška. Jo, takže pomůže to člověku v mnoha věcech, poradí a je to takové ulehčení té práce, co si budeme říkat, v mnoha směrech. Ale jako nic se nemá přehánět, jak to platí se vším, ale pořád mám takový trošku respekt některým těm technologiím a hlavně nechtěla bych auto, které má automatickou převodovku a které prostě mě tady kecá do řízení a tady ty věci nebo elektromobily. Jako já chápu tu myšlenku a jsem za to, aby jsme se nějak snažili nějakým způsobem. Neříkám nic, ale zase nejsem ten člověk, který by všechno prostě najednou úplně otočil svůj život a možná je to sobecké, možná si jedu to svoje, ale jako já si myslím, že nic se nemá přehánět ani v tady těch věcech. A jak já říkám, já jsem prostě tým benzín, já s tím nesouhlasím tady, aby se tady ty věci zakazovaly, aby jsme nesměli jednou topit dřevem vůbec, aby jsme byli jako závislí ve všech směrech na těch uměle vytvořených, nebo zase to neumím vyjádřit, jo. Zase by to někdo nebral nějak jako, ale chápete, když budete mít topení jenom na peletky nebo jenom na elektřinu nebo tohle, tak jako já mám také takový názor, že člověk by se měl snažit být soběstačný. Jo? Já jsem za tu soběstačnost, mně se líbí, když se využívá ta přírodní energie, když prostě jako jsou ty soláry a všechno. Dnes už se dají jako koupit i soláry, abyste si tam mohli měnit ty díly, abyste nemuseli to kupovat znovu celé. Já se zajímám tady trošku tady ty věci. A samozřejmě člověk se trošku fouká vítr, tak nevím, jak bude zvuk. Člověk se má snažit být trošku jako ohleduplný a k té přírodě, ke svému okolí. Kamoš. Pojď. Jsi teda nějaký odvážný. Pojď, Fori. Chej pejska. To jsi šikulka. Jsi chtěl kamošit takovým velkým pejskem. No takže já mám za to, že nic se nemá přehánět, ale já v mnoha věcech vidím právě takovou snahu, aby jsme byli závislí a aby jsme právě nebyli nezávislí. Jestli mi chápete. Jo, že se všechno strašně komplikuje, ať už chcete vlastní studnu, jo, nebo přesně si topit tím dřevem, dělat si vlastní cosi, jo, a takhle prostě si sami na svém pozemku nějakým způsobem fungovat, tak jak se prostě vždycky fungovalo. A najednou je to problém a najednou všechno má nějaké omezení, nějaké podmínky, jo. A to je prostě to také zásahy do těch svobod těch lidí, jo, a nelíbí se mi to, protože potom jsou lidi, kteří, co si budeme říkat, mají v kapse dostatek peněz a ti si koupí to povolení, ti si koupí a zajistí cokoliv chcou, ale jako obyčejný tady člověk jako nemá šanci a o všechno musí žádat a škemrat, aby si mohl pomalu
kurník postavit v zahradě, jo. Víte se, tady si bydlí. Paráda. A to jsou věci, které mně se nelíbí, protože nelíbí se mi to, no. Člověk dneska se bál cokoliv udělat a potom jsou lidi různí, že jo, zase nepřímícní a zlí a kteří nemají jako problém vás někde naprášit. Florinko, jenom kam půjdeme? Pojď tady, pojď tady ještě. Kteří vás udají a jako napráší, nebo vám budou tady jako, jestli splňujete všechno, jak máte, jo, a to je taková. To jsou věci, které mě se jako nelíbí, jo. A co se týče těch aut, tak prostě auto má být cítit benzínem a má prostě krásně přijíst a ne, že tyjo, za vama jede elektroauto, vy o tom ani pomalu nevíte, protože ho ani neslyšíte. Ale já to neodsuzuji, ať si to jako pořídí, kdo chce, to jako zase neříkám, ale rozhodně jako ne, aby vám to někdo nařizoval a vlastně se vás tady snažil do toho dotlačit, abyste si to pořídili taky, jo, a nevím, já osobně tady s tímto nesouhlasím a jako nepotřebuji tady nějaké přednášky o ekologii a zachraňme svět, jo, jako prostě to jsou věci, které mě přijdou přes čáru a absolutně si to protiřečí zase s jinýma jako věcma. Jo, že ve finále vždycky to odnese ten dělník, že to tak řeknu, prostý lid, jo. Takže to jsou věci, které mě se jako nelíbí a já s tím opravdu nesouhlasím. Aha, tak jo. Vcházíme do džungle, jdeme kolem vody. Tak. Tady má úplně paráda toto, jo. U vody. Taková pohodička. Si musím dělat po nohy, ať sebou někde nemrsknu, ale ukážu vám takovou zahradu, která se mi tady moc líbí. Tady člověk prochází. Tady to mají úplně fakt jako parádní. Trošku ukážu tady tu cestu. Tady mají ty chodníčky k těm domečkům a chatičkám. Čurk. Pane boží, tady taká džungle. Taková džungle tady. Už je mi mírně horko, jo. Já jsem si myslela, že to, tak jsem si vzala tu mikču. A jako je mi hic, to slunko bylo zalezlé a teďko vyšlo. A normálně je mi hicak. Pere. Aha. Že jako já jsem za to, že má být všechno nějaké rovnováze a trošku jako střídně a trošku zdravý rozum a nevím, no, já vím, že to je zase kontroverze a počkejte, forik, dívejte se, jo, tady je ten potok, tady je to mají krásná, dívejte se, akorát jako taková kouzelná zahrada, tady je takové zarostlé, mi se to líbí takové džungloidní trošku zahrady, jo, jak tam jsou ty stromy a keře. Jo, takže úplně super. A tady nějaký tady spláveček. On mě táhne, člověče. Tam se kosí trávička. No, tak zas jdem. Je nádhera. A jdeme zase tady na naší trasu trošku. Se napojíme. Peseček. To je krása.
Tak jdem. jdeme. To jsou naše stezky. Uvidíme, jestli dneska uvidíme srnečky. Je mi hic. Trošku nám to tu zarostlo. Jsme tu dlouho nešli. A někdo tu kosil. Takový chodníčky. Ty brďo. Fuj, dýchám, funím. No, ale srnečka si neuvidíme a vždycky jsme chodili tudy. A máme to tady zarostlé. Tak uvidíme, no. A na chvíli bych sedla. Ještě jsem vám zapomněla ukázat vlastně, co jsem vysadila já v zahradě. Tak jsem na kompost si vysadila nějaké ty cukety a tak. A já na to úplně zapomínám, já jsem se na to pak šla podívat, když jsem se na to vzpomněla. A to je právě super, že to je nenáročné docela. No a bylo to povyrostlé, dařilo se tomu dobře a teď jsem na to zase úplně zapomněla a teď hodně pršelo. Takže se pak, jak přijdeme, tak se na to podíváme, jestli nezapomenu. Já tady mám na kompostku a takto krásně se mi to rozlézá okurky, dyně a melounek. Ty brži, já jsem úplně splavená. Já jsem si opřít ruk. Počkejte, ještě tam jde nějaký člověk. Člověkouš. Tady mám broučka. No takže já mám spíš radši takové i ty starší typy aut a všecko mám tak ráda starší a zjišťuji čím dál víc, že se tak ráda vracím k těm starým věcem a dneska jsem třeba zase ručně prala, jo, protože já forinkový ty oblečky jsem začala prát ručně, protože mi přijde, že to pak bylo takové vytahané, jo, a znehodnocené v té pračce, takže já to normálně peru, já to odkládám, peru to ručně a prostě budete mít tady moji druhou bradu, jo, vítej, druhá brado. A peru to ručně a ještě jsem si tam prala, co jsem si koupila sobě, nějaké spodní prádlo, tak jsem si to prala ručně a ještě kosmetickou taštičku svojí jsem si prala. Já vím, že se ti blbě sedí, no, mám blbý klín zrovna ten turecký. No, tak jsem si to všechno dneska hezky s jelenem, s mýdlem přeprala v lavorku a vyždímala, vyčvachala a úplně jsem tak jako nad tím přemýšlela, jo, že mě to doma baví, jo, že je to takové, když jsem vzpomínala, kdysi taky jsem doma třeba si sama přepírala věci a my jsme měli takovou tu ždímačku, jo, jestli to najdu, tak vám tu dám fotku, jsem to milovala, tu ždímačku, hej, to bylo boží. Já jsem ji vždycky držela, když se kvedlala a úplně jsem milovala, jak to začalo vytíkat z tohoto, jak blbeček, jo, úplně. Ale mě to fakt, jako mě to bavilo, jo, jakože mi to přišlo takové, nevím, jo, jako taková ta ruční práce, že je to takové, jsem dneska prala a normálně jsem tak nad tím přemýšlela, že jsem tak jako vyplazla z tu hlavu u toho, jo, a že mi přijde, že tak člověk, když si více dělal ty věci sám a dělal je prostě rukama, tak nějak jako, já nevím, já to neumím jako vysvětlit tu svoji myšlenku, třeba tomu budete rozumět, jo, že se tak nějak jako, je to něco jiného, jo, to je ve všem, jo, je to i něco jiného, když třeba, jako nevím, jsem si sama dneska dělala halušky brinzové na oběd, jo, a jako jo, nedělala jsem si takové to prostě bramborové těsto, jo, fakt jsem si to flákla jenom z mouky, ale
jako ten pocit, když si něco uděláte jako sami a nekoupíte si to prostě zmražené v pytlíku, jo, nebo prostě nějakou hotovku, tak je to prostě něco jiného. Jo, je to prostě něco úplně jako jiného, jo, že ten pocit, ježiš, ty se furt kobzíškuješ. Leze klíště po tobě. Jo, je na tu svinu. Jo, je na tu svinu tady. Jo, jasně, zase řeknete, že to se nesmí dělat. Jsem tě zachránila. Takže jako moje koťátko, moje láska to je. Je to takové zvláštní a já se tak často strašně ráda jako vracím takovým těm, jo, a dneska to je hrozné, jak je všechno tak uspěchané a lidi chcou všechno mít hned a okamžitě a prostě všechno hodit do pračky a rychle a do sušičky, ať člověk nejradši ať nemá s ničím žádnou práci a ať je to všechno šup. A vlastně, jak říkala i Katka, jo, my jsme se o tom bavili, jo, a vím, že ona to taky v nějakém tom svém videu teď říkala, jo, že, ale pak si člověk říká, tak jak to, že máme čím dál méně času, když všechno vlastně máme takové, jo, jako vymoženosti, pomocníky, všechno se děje samo, vidím v zahradách, jak sekají ty sekačky trávu sami a jako v obchodech jezdí uklidové stroje sami, jo, jak roboti, to je úplně psycho. Ježiši, ty jsi kobzolek. Ty jsi kobzolek tady. Ty se kobzíš furt. Tak co mám dělat? Já jsem nepohodlná dneska. Já jsem špatné kanapko. Špatné kanapé jsem. Nepozdávám se ti tady. Jo, a člověk prostě stejně nemá na nic čas, jo. A když si ty brďo, jako se to všechno dělalo prostě ručo fučo, to je strašně zvláštní, jo. A přesně člověk fakt ztratí, já to vím, jo. Kolik ztratíme času na těch telefonech, když si to neuvědomujeme, kolik času nám to sežere, jo. Prostě neuvědomujeme si to, jo. A nejenom na těch telefonech, ale jako už jenom prostě i televize a všechno a prostě čumíme do všeho a nebo jsme nějak jako rozptylení vším, jo, nebo prokecáme s někým, furt řešíme to stejné dokola, co nás trápí, netrápí. Nevím, je to zvláštní, jo, a je to takové jako fakt příjemné se tak někdy jako zastavit a najednou jako nespěchat a udělat si to sám a v klidu a nesledovat vůbec čas, neřešit, jaký je den a jaká je hodina a jako moci prostě jenom tak být, jo. To je něco úžasného, jo. Nevím, jo. Jsem taková jako hlubokomyslná. Zase úplně tak přemýšlím nad takovýma věcma a jako fakt já se strašně vracím v těch vzpomínkách a i tak jako sleduju některé ty jako věci a zamýšlím se nad tím, i jak lidi přemýšlejí a jak každý má úplně jiné nějaké preference a priority na život a na trávení času a navzájem se furt porovnáváme a posuzujeme a přičuráváme, kdo je lepší, anebo kdo to dělá správně a kdo špatně, jo. Nevím, no. Někdy je mi z toho tak jako smutno. Teď třeba jako mi psali někteří, že jo, na ten domek v Anglii, že malinký, jo, a takové věci a nebo mi to i připomnělo spoustu věcí, jo, jako já vím, že to nemyslíte zlé, jo, to tady není nic proti někomu, kdo to napsal, nebo kdo si to třeba myslí, jo. Ono, jak říkám, jo, každý máme úplně jiné ty a já jsem taky taková byla a přišlo mi jako nějak všechno tak málo, jo, a měla jsem pocit, že člověk potřebuje víc a že potřebuje větší prostor a tak, ale postupem času nevím, jo, se to ve mně nějak jako změnilo a já nesním o ničem jiném, než mít nějakou úplně mini chatičku nebo nějaký ten tiny house a pidí pozemeček a
na jednu stranu více se spojit sama se sebou a s tou přírodou a s takovou tou jednoduchostí a dělat ty věci, dát jim ten čas a být v klidu, ale na druhou stranu nebýt tím otrokem, jo, třeba právě toho velkého domu, obrovské zahrady a vlastně furt jenom přemýšlet nad tím, co ještě je třeba udělat a tohle a tamto a práhnout po nějaké jako dokonalosti a posuzovat, jestli má někdo špatně posekaný trávník nebo ne, nebo co, nebo jestli proč. Jo, a já bych tak chtěla takhle být někde mimo to a mít takovou džungličku a neřešit to, nechat trávu prostě růst, nechat to včelkám, jo, a mě už to třeba nebaví takhle žít a jako člověk to vidí i na tom Facebooku, jak vždycky tam nadávají všichni, proč se nekosí vysoká tráva a klišťata a děti ani nevidíme, ty vole, když jsme lítali po lesích, po polích, já to beru, že dneska ty klišťata a takhle, jo, že ale vždycky byly klišťata, jako děcko jsem měla klišťata. Já si nemůžu pomoct, mi to zase přijde takové jako strašení a zase, aby jsme se všichni nechali očkovat proti borelioze a proti tomuhle a tamtomu a ebola a všichni tady umřeme, jo, jako rveme do sebe ty prášky a prostě žijeme v tom strachu a prostě život se nemá prožít prostě ve strachu, jo, jako a já tady nechci diskutovat o tom, jestli je to pravda, není pravda, jestli je to horší, jestli fakt se jako řídíme jako do zkázy. Já si myslím, že nějakým způsobem možná jo, ale úplně v jiných směrech, jo, v tom, že jsme už jako fakt všichni úplně zblblí, vystrašení, jo, všeho se bojíme, jo. A strašíme se už jako navzájem, přenášíme na sebe ty strachy a obavy a frustrace a už úplně jako zapomínáme prostě jenom si jako užívat ten život a prostě přijímat to, co přichází a já nevím, jo. Já nevím, Fory, se tady půjdeme. Po té pokušené, já nevím, kam to vede. Tady někomu jdeme do zahrady nebo kde. Bacha, kopřivy. Nevím, no, takže zase úplně tady nechápu, jo, vždycky, jak já se rozkecám někde. Teď mám mravenca, to úplně nesnažím. Ty brďo, a to je úplně super, jo, že fakt, to je přesně takovou zahradu, já si představuju. Vykošený jenom chodníček, jo. Já neříkám třeba 2krát do roka pokosit tu vysokou trávu, nebo co a ty bogo, já mám strašného mravenca. Tady je ten, normálně bez, že bych si zase řízky zkusila nasmažit, no minule to moc nevyšlo. Ty brďo, mám mravenca, no tak já umřu asi, to nenávidím úplně. No, v takových hlukách jsem jako děcko lítala, chodila v trávě, poslouchala cvrčky a sbírala luční kvítí. Všechny ty kytičky nádherné. Jo, když to není plevel. Jo, když to je nádhera. Všechno je to nádhera. Tady je ta taková školička se stromečkama. A my tady se vykračujeme, jde vidět, že nejsem první, kdo tu jde. Možná i zvířátka tady procházejí. Mám to až po prsa, tady tu trávu. To je nádhera. Takže jdeme. Ale nebojte, tady mistr se nese. No už to nechci moc odkecávat, teď to není příliš dlouhé. Doufám, že jsem někoho zase nepobouřila tady. Ale tak to je můj názor, takové myšlenky, úvahy. Jo, třeba to někdo cítí stejně, můžeme to rozvíjet dál. A když to necítíme stejně, třeba, jo, není to špatně, každý vnímá věci po svém, ale hlavně ve vší nějaké slušnosti a pokoře k sobě navzájem. To je nádhera prostě. Úplně se cítím jak malé děcko, fakt. Jsem lítala, hry v trávě,
Byla jsem šťastná. Co víc člověk potřeboval k životu. Než tu přírodu a takový ten klid a přesně nemuset se honit a řešit. Začalo se stmívat, tak člověk věděl, že má jít domů na krupicu, na večerník a spínkat. To byl svět ještě v pořádku. Nějakým způsobem. Podle mě. To je krása. Nádhera. Takže se mějte krásně a těšíme se u dalšího videa. Pěkný papa. Ukážeme ještě tu nádheru a doma kompost. Takže se mějte prima a no stres. Trošku zpomalme. To prima.